Zdravím vás, přátelé, já vás vítám u pokračování svého cestovatelského blogu. Já jsem teďka pod úpatím hradu Děvín a tady je přírodní rezervace Niva řeky Moravy. A tady, co za mnou slyšíte, tak to jsou žáby. My v Bruntále máme zubaté žáby. A tam to, co slyšíte vzadu, tak tam jsou žáby. Je to takový hodně hustý. Chvilku poslouchejte. Sranda, že? A další video čekejte nahoře, až budu na hradě, lidi, tak zatím a čus.